knihy Terryho Jonese Pohádky k neuvěření čte Marek Holeček. O koni, který uměl tancovat. Žil jednou jeden sedlák a ten si zrovna kráčel po cestě, když v tom, světe div se, kůň z jeho stáda, kterým se měl s ostatními pást na louce, si vesele tančil. Sedlák si promnul oči a pak se na zvíře zadíval pozorněji. Poskakovalo po trávě na zadních, vytáčelo piruety, kroutilo se, ohýbalo a všelijak uklánělo. A tak na něj muž zavolal. Hej ty, co to tady vyvádíš? V hlavě mi zní hudba a nutí mě tančit, odpověděl kůň a pokračoval v tom křepčení dál se vrtěl a hopsal po louce. Sedlák se zamyslel a zabručel si pod vousy. Heleme se, za takové neuvěřitelné pokoukání lidi jistě zaplatí majlant. Vzal to zvíře na trh a vybral od lidí po groši, aby se mohli vynadívat na tančícího koně. Když se všichni zvědavci shromáždili, spustil místní šumař na housličky pěkně zvesela a sedlák předvedl svůj div. Jenže kůň tam jen stál a nepřiměl se k jedinému tanečnímu kroku. Dá rozum, že obecenstvo začalo nespokojeně bučet, někteří dokonce posměšně řechtali a sedlák jim musel peníze vrátit. Když se zájemci rozešli, obořil se na svěřence. Co je to s tebou? Proč jsi jim nezatancoval? Neměl jsem chuť, odpověděl kůň. V hlavě mi nezněla žádná hudba. Neměl chuť, vybouchl jeho pán. Tak já ti teď něco povím. Nečekej ode mě nic do žlabu. Nedostaneš jediné zrnko ovsa, dokud nezatancuješ. Pak popadl hůl a nebožáka zbil. Potom znovu svolal obecenstvo a dal si od každého zaplatit po groši, aby se lidé mohli vynadívat na neobyčejného koně. Šumař opět spustil písničku, avšak zvíře ani napodruhé nepřevedlo jediný krok. Tentokrát sedlák zuřil ještě víc a hulákal na koně. Poslouchej mě, buď budeš tancovat, nebo tě prodám do fabriky na klích a tam tě porazí a rozvaří a potom s tebou budou lepit podrážky. To koně očividně pořádně vyděsilo a tak když sedlák na potřetí přilákal dav zájemců, vybral po groši a muzikant začal fidlat, pokusil se nebohý čtyřnožec divákům zatančit. Přistoupil k tomu však se srdcem tak těžkým, že i nohy měl jako z olova. A navíc šumařova melodie přehlušila veškeré tóny, které by mu mohly znít v hlavě. Zástup zvědavců se znovu začal bouřit. Tomuhle říkáš kůň, který umí tancovat? Moje kočka by to svedla lépe. Takhle vykřikovali a zase požadovali zpátky vstupné. Sedlák se otočil ke zvířeti, bledý jako stěna, poněvadž ještě nikdy neměl tolik peněz pohromadě a co nevidět je bude muset do pětníku vrátit. Ty kůželína, ty nevděčníku, láteřil. A jak byl v ráži, hned šel a prodal ho do fabriky na klív. Stalo se ale, že ten den byla zrovna neděle a v továrně měli až do pondělního rána volno. Takže koně prozatím odvedli na louku, kde měl posečkat. Když se zvíře ocitlo v místech, kde to mělo rádo, zaradovalo se, že se dostalo daleko od krutého sedláka a davu čumilů. Znovu uslyšelo v hlavě hudbu a začalo kroužit kolem louky smutný, ladný taneček. Nejspíš ho tam předvádí dodnes, jelikož majitel fabriky na klích se náhodou podíval z okna a co nevidí. Koně, který nádherně tančí na jeho louce. A při pohledu na ten zázrak usoudil,
Tohle musí být kobyla, která tancuje čistě z radosti, ne pro peníze. A rozhodl se, že ji nechá na té louce skotačit tak dlouho, dokud bude klísnička žít a slýchat v hlavě hudbu.